A380. Momentálně největší dopravní letadlo. Má rozpětí křídel 80 metrů, může pojmout až 853 cestujících a bez mezipřistání urazit 15 000 kilometrů. Jeho výroba probíhá v několika zemích, například i zde ve Walesu. A380 znamená pro Broughton největší pracovní příležitost posledních 20 let. Je výsledkem ambiciózní sázky Airbusu, který chce předhonit konkurenční Boeing a jeho 747. Výzvou je i přeprava dílů. Airbus Beluga jednotlivé země propojuje. Pokud dojde v Getafe ke zpoždění, zasáhne to i další továrny. Pak přichází na řadu doprava na vlečných člunech, na lodích a konečně na nákladních autech. Různé díly se musí složit. Je to fantastické. Vypadá jako noční můra. Pro evropské letectví symbol nových rozměrů. Česká televize uvádí francouzský dokumentární film Airbus A380 obr ve vzduchu. 27. duben 2005. Na letištní dráze v Toulouse-Blagnac se chystá ke svému prvnímu startu A380. Zkušební pilot Jacques Rose sedá před zraky stovek novinářů a televizních kamer za řízení tohoto nebeského obra. První let byl významnou mediální událostí. V Toulouse se sešlo na 40 000 lidí. Přímý přenos odtud zajišťovalo 20 televizních kanálů. Ale my jsme na celý ten poprask úplně zapomněli v okamžiku, kdy jsme začali s přípravou letadla s povinnými úkony. Soustředili jsme se jen na let. S takovým strojem jsme ještě nikdy neletěli, a tak se člověk může vždycky dočkat nějakého překvapení. Emoce však zcela zmizely, pro nás to byla naprosto rutinní práce. Toho dne se A380 stala oficiálně největším dopravním letadlem na světě. Let probíhal podle plánu. Zaznamenal jsem, že ovládání letadla se zdá velmi jednoduché. A když se mě tehdy někdo zeptal, co tomu říkám, spontánně jsem odpověděl, že je to jako řídit kolo. To se spoustě lidí líbilo, dost to zlidovělo a pak se mě ptali, tak co, jak ti šlape kolo? Když uvážím, jak mimořádně obrovský stroj to je a dá se s ním manipulovat jako s kolem, to je neuvěřitelné. Za potlesku okolí vystoupila spokojená posádka. Sázka vyšla. A380 je výsledkem práce tisíců lidí po celé Evropě. Její výroba probíhá ve Walesu, v Německu, ve Španělsku a ve Francii. Každá země má svou specializaci, plní svou roli. A na vlečných člunech, na lodích, v nákladních letadlech a kamionech se různé součásti přepravují až do Toulouse ke konečné montáži. Bylo třeba vyvinout velké úsilí, aby se výroba A380 rozdělila mezi všechny partnery. Letoun jako všechny typy Airbusu se vyrábí jen díky penězům průmyslníků a financování několika států. A každý z nich chce mít spravedlivý přístup k výrobě a ke zhodnocení svých investic. Čili je třeba práci rozdělit továrnám v Německu, Belgii, Británii, Španělsku, Francii a v dalších zemích. Výroba A380 začíná v Broughtonu na severu Walesu. Airbusem tu žijí všichni. Zde se vyrábějí nejdůležitější části letadla – křídla. Broughton, Wales.
Přímo na výrobě stroje pracuje v ohromné budově přes 1200 zaměstnanců. Jednotlivé části křídel se vyrábí předem za pomoci mnoha subdodavatelů, ale tady se montují dohromady, takže vzniká kompletní křídlo. Zde je základna výroby křídel pro letadla Airbus, hlavně pro A380. Pro Broughton to představuje největší pracovní příležitost za posledních 20 let a jsme na to patřičně hrdí. V A380 není snad jediný rozměr obvyklý. Tomu bylo třeba přizpůsobit veškeré vybavení. Jsme článkem globálních subdodávek a v Anglii máme několik výrobních míst. Jelikož jsou díly větší než u předchozích typů, museli jsme inovovat technické postupy pro přemisťování jednotlivých dílů a vůbec celé logistiky. Při potahování kostry křídla rozmisťují velké automaty nejdříve nýty na tyto panely. Jeden nýt každých 10 vteřin. Na obě křídla jich bude zapotřebí 750 000 a lidská ruka zasahuje pouze tehdy, když je úkol pro stroj příliš komplikovaný. Tradičně je práce v továrně v Broughtonu především mužskou záležitostí. Jak ale léta plynou, je zde vidět čím dál tím více učnic i žen s diplomem, které nastupují na místa ve výrobě, v projekční kanceláři a logistice. Také Luisa pracuje v továrně. Podílí se na montáži vybavení křídel. Toto potrubí je součástí hydraulického systému. Ten ovládá řídící plochy. Překvapivá práce pro křehkou dívku. Pracovat s hydraulikou je velmi zajímavé. Je-li něco moc obtížné, tak někdy požádám o pomoc. Ale obvykle to zvládnu sama. Jsem moc hrdá na svou práci. Hlavně proto, že si nikdo nedovedl představit, že bych něco takového mohla zvládnout. Když se mě lidé ptali, co bych chtěla dělat, čekali, že jim odpovím. Kadeřnici. V každém křídle je 37 kilometrů kabelů hydraulických, vzduchových a palivových systémů. Výroba křídla trvá 4 měsíce. Když se jednalo o rozdělení výroby mezi Němce a Francouze, tedy dva hlavní partnery, uvažovalo se také o tom, co by bylo nejvhodnější zadat Britům. Vzhledem k jejich velkým zkušenostem s výrobou letadel a hlavně křídel se vedení rozhodlo, že jim svěří tuto část, čili všechna křídla Airbusu se montují ve Walesu. A tady máme výsledek. Již samotné přemísťování křídla udělá na člověka velkolepý dojem. Křídla A380 o rozpětí 80 metrů jsou ta největší, která kdy byla v Broughtonu vyrobena. Každá manipulace musí být naprosto přesná. Tady se zdvihá křídlo nahoru. Musí být neustále ve vodorovné poloze vyvážené, čili když se zvedá, nesmíme připustit, aby se jakkoliv kolébalo. Steve a jeho tým si vysloužili přezdívku. Říká se jim siláci a ne bezdůvodně. Podívejte se, displej ukazuje 20 tun z této strany a 20 tun je také na druhé straně. To dává dohromady 40 tun. A ty se teď budou zvedat. Vše je perfektně skoordinované. Každý díl letadla stojí miliony euro. V pořádku? Jakákoliv nehoda na cestě k cíli by byla fatální. Musíme být velmi pozorní. V podstatě děláme velmi malé pohyby. A musíme si také ověřovat, jestli není na trase nějaká překážka, protože křídlo je velmi rozměrné. Proto zde máme 4 dělníky, kteří zajišťují, aby byla dráha volná, hlavně v okamžiku, kdy křídlo spouštíme dolů.
Závěrečná etapa celého procesu. Dokončené křídlo se posílá do Francie, kde bude zkompletováno se zbytkem letadla. Na cestu se vydává na speciálně zkonstruovaném vozidle. Silnice jsou pro veřejnost uzavřené, oblast, kterou tento konvoj s nadrozměrným nákladem projíždí, je pod stálou kontrolou. Dokonalá surrealistická scéna na velšském venkově. Musíme dávat pozor, aby se na trase někdo neobjevil, což je někdy obtížné. Především za tmy nebo když je špatné počasí. Po několika kilometrech je konvoj na konci první etapy své trasy. Dál se bude křídlo přepravovat po řece. Začíná příprava překládky křídla na nákladní loď. Používáme nákladní loď, protože neexistuje žádné tak velké letadlo, které by dokázalo podobný kolos přepravit. Navíc by pro takový stroj nebyly ani dostatečně pevné přistávací dráhy. Z řady Airbusů se pouze křídlo A380 přepravuje na lodi. Pro A320 a další typy máme k dispozici nákladní letadlo, ale křídlo A380 je pro takový transport příliš velké. Když se křídlo umístí na nákladní loď, putuje 35 kilometrů po proudu řeky Dee až do nejbližšího přístavu Mostyn. Pak se křídlo přeloží na velkou nákladní loď plující do Francie. Madrid, Španělsko. Výroba A380 nás teď zavede do Španělska. Airbus tu sídlí několik kilometrů od Madridu v Getafe. U nás vyrábíme pro A380 stabilizátor s výškovkou. To je tato část, která kontroluje pohyby letadla při vzestupu a sestupu. Je to důležitá část. A rovněž poprvé, na rozdíl od předešlých typů letadel, vyrábíme i nepřetlakovou ocasní část trupu. Ten nazýváme sekce 19 a 19.1. Výrobu této malé sekce vidíme zde. Jde o ocasní kužel letadla. Dělník musí pracovat v podřepu. Jde o jediný malý díl A380, takže práce na něm není snadná. Tahle část letadla je dost komplikovaná, je na ní spousta práce. Jde o velmi malý prostor, je tu hodně součástek, které se těžko montují dohromady. Je to doslova taková piplačka. Jelikož jsme chtěli vytvořit evropské letadlo a bylo třeba přilákat co možná nejvíce kapitálu a odborníků, oba původní partneři, Francouzi a Němci, si přizvali Španěly. Ti pak do projektu také vložili prostředky. Jejich konzorcium se podílelo 3 až 4%. Za ty taky dostali 3 až 4% pracovních příležitostí. To není vzhledem k dnešní velikosti společnosti Airbus bez významu. Španělé mají nezanedbatelný podíl na výrobě součástek do všech typů Airbusu a především do A380. Oscar López dohlíží na výrobu ocasní části letadla na sekci 19. Dnes přišel zkontrolovat kus, který se vyrábí pro jednu německou leteckou společnost.
U takového letadla se kostra přizpůsobuje požadavkům s ohledem na předpokládaný počet přepravovaných cestujících. Již od začátku výroby má sekce 19 konkrétního zákazníka. Tahle je určená pro Lufthansu. Takže jsme navrhli lidem od Lufthansy, aby si sekci přišli prověřit. Poté, co zkontrolují, že všechna bezpečnostní opatření i barva jsou v pořádku, všechno je udělané, vytáhneme sekci z budovy ven na kamion a pak ji přemístíme do nákladního letadla. Zaoblený tvar nákladního letounu Beluga se inspiroval mořským kytovcem. Přepravní prostor je dlouhý 38 metrů a má průměr přes 7 metrů. Airbus ho postavil pro přepravu některých komponentů mezi různými montážními linkami v Evropě. Dnes ráno si Beluga přiletěla pro ocasní část trupu, kterou připravil Oscar a jeho tým. Tuto velmi náročnou přepravu má na starosti Rafael Cardenas. Sekce 19 je největší náklad, který lze do Belugy naložit. Je to úctyhodný výkon a vzhledem k objemu nákladu i dost nebezpečný. Musíme zkontrolovat, že veškerý náklad je zajištěný. To je velice důležité i pro samotný komponent, který budeme nakládat. Váží tak kolem 8 tun. A i ten nejmenší chybný manévr by mohl způsobit velkou škodu. Tento díl letadla se vyrábí z uhlíkových vláken, tedy z mimořádně křehkého materiálu. Teď se nacházíme na hlavní palubě Belugy. Čeká nás závěrečná fáze přesunu. Přeložíme náklad z transportéru do Belugy. Jde o velmi náročný manévr pod přísným dohledem. Ocasní díl se nakládá do Belugy. Tato sekce se přepravuje do Německa, což vyžaduje i dokonalou koordinaci mezi oběma zeměmi. Pokud by došlo i k minimálnímu zpoždění, bude to mít přímý dopad na další továrny v Hamburku či Toulouse. Jsme tak pod stálým tlakem. Každý problém je třeba okamžitě vyřešit. Pracujeme ve vzájemné koordinaci. Je velice složité docílit, aby všichni pracovali společně, i když jsou v různých částech světa. Je to koncert, který musí být mimořádně přesně dirigován. Je to symfonie pro velký orchestr a jeho šéf-dirigenta. Airbus se to musel sám nějakou dobu učit. Na počátku projektu zpozdila nekompatibilita francouzských a německých počítačových programů výrobu o 3 roky. Dokonce vedla k politickému napětí mezi oběma zeměmi. Když vezmeme v úvahu nakumulované zpoždění, různé dodatečné náklady, tak můžeme odhadnout, že bude třeba dodat 400 až 450 a 380. Teprve pak společnost Airbus a její partneři na jejich výrobě skutečně vydělali. Nantes, Francie. Mezitím ve Francii pokračuje okružní cesta s jednotlivými díly. V Nantes se vyrábí přední část trupu A380. Damian Vinet přichází na kontrolu právě zhotoveného dílu. Pohledem zjišťuje možné nerovnosti nebo vady stěn. Povrch tohoto komponentu, který váží přibližně 48 kg a má v průměru 2,40 m, je hladký. To umožňuje snížit spotřebu paliva, která je při provozu letadla významným faktorem. Kryt přídě letadla, takzvaný radom, je nesmírně důležitý pro bezpečnost stroje.
Radom chrání především všechny součásti radaru, který je umístěný za ní. Je ochranou například před bleskem, před nárazy ptáků, před klupobytím. Je to skutečné zabezpečení elektronického vybavení letadla. Vstupy vzduchu čtyřproudových motorů se vyrábějí ve stejné továrně. Tyto ohromné díly váží 340 kg a měří 3,20 m. Mají stejný průměr jako trup A320. Filip Dekám je technický ředitel. Jsme na místě proudového motoru. Tohle je pohled zevnitř. Na vstup vzduchu. Tady máme akustický panel z kompozitního materiálu v jednom kusu. Jeho hlavní funkcí je stlumit hluk, čili co možná nejvíce snížit hlučnost letadla. Zde vidíme přírubu. Pomocí tohoto elementu se vstup vzduchu připevní k motoru. Tyto otvory slouží pro upevnění k motorové gondole. Při testování akustické izolace je nejlepší se nechat zavřít dovnitř. Už jsme tu dlouho, právě zavírají továrnu. Nevím, jak se dostaneme ven, protože přes akustický panel nás bude těžko ven slyšet. A380 je nejtěžší dopravní letadlo na světě. Při startu působí 2x méně hluku než Boeing 747. Díly vyráběné v Nantes se ihned vydávají na dalekou cestu. Převážejí se poluáře až do Saint-Nazaire. V průběhu celé výroby urazí A380 po vodě celkem 2000 kilometrů. Když se rozhodlo o výrobě A380 s rozpětím křídel o délce 80 metrů, tedy obrovské části draku, neexistoval žádný větší ani stejně velký typ letadla, který by mohl takové díly přepravovat. Takže jsme využili pro přepravu z Německa, Anglie, Saint-Nazaire i ostatních míst moře a lodě. Z ústí Gironde využíváme asi 150 kilometrů silnice. Je upravená tak, aby v noci mohla sloužit transportu extrémních nákladů. Dnes večer se vypravuje jubilejní STI konvoj. Snad každý se jde na obry mířící do Toulouse podívat. Alain Piedra řídí takový konvoj 2x měsíčně už 6. rokem. Přepravuje kokpit A380. Problém? No samozřejmě výška a taky šířka. Vždyť je to široké přes 7 metrů. Pak ta výška a taky trochu váha, ale zase to tak těžké není. Jde to. Před odjezdem provádí Alain poslední kontrolu. Musíme prověřit všechno, co se týká hydrauliky, celou zadní část. Nesmíme samozřejmě nic opomenout. Pak taky je zapotřebí prověřit osvětlení, protože tu máme světelné houkačky, světla, všude reflektory. Alain konečně vyráží na cestu. Na začátku jedeme rychlostí tak 10 km za hodinu. S vozem, který jede vzadu, všechno stále sledujeme. Jestli se kola správně otáčejí, jestli se přívěs drží zcela rovně, nesmí se naklánět na jednu nebo druhou stranu. To všechno je třeba kontrolovat, takže pár kilometrů jedeme pomalu a pak trochu rychlost zvýšíme. Alain je před odjezdem vždy trochu nervózní. Všechno musí přesně klapat, aby nám pak něco neskomplikovalo cestu. Člověk odjíždí trochu se staženým žaludkem, ale to je dobře, protože jinak by to začal brát jako rutinní práci, navíc takový druh přepravy neděláte každý den. Je 10 hodin večer. Vozy vyráží na cestu. Četníci jim zajišťují volný průjezd. Silnici vždy podle potřeby uzavřou.
Nadšené publikum aplauduje. Na takové mimořádné představení přijde vždy spousta lidí. Celý konvoj měří 2000 metrů a na jeho doprovodu se podílí asi 60 lidí. Také ve vesničce Levignac-sur-Save obyvatelé netrpělivě čekají na průjezd vozů s letadlem. Postupně jsem viděl prakticky všechny díly, celou techniku, jak to balí, prostě všechny ty součásti. Dříve jsem pracoval pro firmu Aerospatiale, takže cítím i špetku nostalgie. Vesnice leží v departementu Horní Garona. Průjezdy speciálního nákladu se staly pro zdejší obyvatele atrakcí. Některé díly letadla převyšují diváky o více než 14 metrů. A 380 je stejně ohromná. Jednou jsem ji viděla za letu, ale spatřit ji takhle rozebranou na součástky je paráda. Na počátku projektu se někteří obyvatelé dokonce proti přepravě stavěli. Báli se, že se bude muset silnice upravovat. Dnes už jsou klidní. Je to nádhera. Podívej se. Dokonce bych řekl, že nás to přímo ohromuje. Je to fantastické. Vypadá jako noční můra. Aby se co nejméně narušil silniční provoz a klid místních obyvatel, je transport zajišťován v noci. Po 240 kilometrech cesty venkovskou krajinou přijíždí drahocenný náklad v nočních hodinách do továren Airbusu v Toulouse. Toulouse, Francie. Růžové město. Největším zaměstnavatelem ve zdejším regionu je právě společnost Airbus. Na 140 000 lidí pracuje přímo nebo nepřímo pro letecký průmysl. Na ploše 50 hektarů vyhrazeném pro A380 se smontují díly vyrobené v Evropě a vznikne největší dopravní letadlo světa. Po převzetí dílu musí Jean-Louis Mazon ověřit, zda se během přepravy nic nepoškodilo. První věc, kterou uděláme, je, že jednotlivé díly, které jsou na vykládací ploše venku před budovou, zavezeme sem, do přípravného prostoru, na předem vymezená místa. A to podle různých sekcí. Komponenty, ať už se k nám dostanou po moři, řece nebo silnici, nejdříve vybalíme a odstraníme z nich přepravní bezpečnostní pojistky. To je první etapa. 3 dny se 24 hodin denně střídají 2 týmy, aby připravili letadlo na finální montáž. Jednotlivé díly se odvezou do haly vysoké jako 5patrový dům. Teď jsme v srdci montážní linky. Tohle místo je jedinečné. Zde se složí 7 částí přivážených jednotlivě po silnici. Postupně se sem přemístí a pak se spojí k sobě. K sestavení 3 částí trupu se použije laserový měřící systém. Práce s přesností 0,4 mm. Teď jsme v místech, kde budou sedět cestující. Právě se nacházíme na palubě letadla, v místě spojení přední a centrální kabiny.
Spojení probíhá v pořádku. Je to taková velká skládačka, takové velké Lego. Ač to tak nevypadá, kokpit bude funkční už za pár dnů. Tady je přípravné místo pro montáž křídla. Dělníci zde připojují pohyblivé komponenty na celou zadní a přední část a pak připraví křídlo pro závěrečné spojení s trupem. Společnost Airbus investovala do projektu a výroby letadla kolem 12 miliard euro. Jeho součásti přicházejí z celé Evropy a to ještě nepočítáme ztracené miliony euro kvůli opoždění dodávek. Airbusy se sice montují v Toulouse, ale to velké množství částí, ze kterých se skládají, se vyrábí na mnoha místech, prakticky však nikdy ne v Toulouse. Tady je pouze montujeme dohromady, přesto však máme tak trochu pocit, že je to francouzské letadlo. Smontování představuje sice malou část práce na letadle, krátký úsek jeho výroby, ale přesto si myslím, že je Francie velmi důležitým symbolem. Vždyť právě Francie byla vždycky v projektu Airbus lídrem. A380 umožňují letět rychlostí více než 900 km za hodinu 4 motory. Výkon jediného motoru se rovná výkonu 1500 aut. Po ukončení montáže však letadlo ještě není připravené k letu. Probíhají poslední zkoušky, jako například kontrola přetlaku kabiny, kontrola radiospojení či radaru. Letadlo ještě pokrývá zelený ochranný nátěr. Aby se dali stroje lehce identifikovat, nesou směrová kormidla barvy leteckých společností, pro které jsou určené. Některá letadla jsou vyhrazená jen pro testování. V letadle číslo 1 nejsou místa pro cestující. Desítky kilometrů kabelů a kontrolních systémů. Jsou prostě všude. Od palivových systémů až po funkci kol. Letadlo prochází důkladnou kontrolou. Toto zkušební zařízení neexistuje v žádném jiném letadle. Je charakteristické pouze pro A380 a umožňuje kontrolovat za letu řadu parametrů. Už od zrodu A380 na tyto testy dohlíží Pascal Verneau. Několikrát týdně provádí různé zkoušky, které let stroje prověřují. Musí se odhalit případné závady. Já nejsem odborníkem na celé letadlo. Kdybych to srovnal s medicínou, tak jsem takový praktický doktor. Znám celé tělo. Zkušební palubní inženýři jsou specialisté, jako je odborný lékař. Každý zná dokonale svůj úsek systému. A já jsem tady proto, abych udělal konečné shrnutí. Aby letadlo získalo certifikát o letové způsobilosti a stalo se největším dopravním letadlem na světě, muselo také nalétat více než 2600 hodin. A380 byla testovaná i v extrémních podmínkách. Například na severu Kanady, kde teplota klesá pod -30 stupňů. Letadlo bylo vystavené po dobu 48 hodin větru, námraze, extrémní zimě. Letadlo se rovněž podrobilo zkouškám v extrémně vysokých teplotách v Arabských Emirátech, kde teplota někdy dosahuje 50 stupňů. Pro veřejnost jsou nejatraktivnějšími testy určitě starty za velmi nízké rychlosti. Úmyslně uděláme chybu v rychlosti letadla při rozjezdu. Letadlo pak má problémy se vzletem. Vzadu na letadle je třecí nárazník, který se otírá o dráhu a my budeme testovat mimořádně nízkou rychlost při startu. Je zajímavé vidět letadlo, jak se opravdu ztěžka odlepuje od země.
Takový let je rizikový, proto se odehrává v Provence, v Istres, v řídce obydlené oblasti. Při zkušebním letu může k nebezpečné situaci dojít v jakýkoliv okamžik, ale my se ji učíme zvládat. Před každým letem pořádáme briefing a tak každý ví, co má dělat. Sundáme kryty motoru, vstup vzduchu, možná i zadní část a pak vysadit motor. Pascal a jeho tým uskutečnil tisíce hodin testů sledujících bezpečnost letadel. Tak zítra kapoty a vstup vzduchu a potom zadní část. Jacques Rosé uskutečnil první zkušební let v roce 2005. Také se podílel na koncepci kokpitu. Je to skutečně revoluční letadlo? Co je na tomto letadle nové v porovnání s ostatními letadly této rodiny? Za prvé především interaktivita. Mám tady jakousi kouli, která mi umožňuje brouzdat po displeji a označit nějaký předmět. Když si například vyberu tenhle objekt, označím si ho, kliknu na něj, on se mě zeptá, co chci, já si vyžádám upřesnění. Na obrazovce vidím, že je to letiště Lourdes-Pyrénées. No a já chci vědět, jestli má dráhu dlouhou 3000 metrů. Tím, že je stroj interaktivní a modernější, snadněji se ovládá a taky i pro piloty vše jednodušší. Takový displej dříve neexistoval. Podobné údaje se musely dohledávat v tištěných manuálech. Teď se dokumentace o letadle, včetně navigačních map, nachází na tomto bočním monitoru, který je součástí palubního informačního systému. Zjednodušení, technologické vylepšení, ale jinak žádná radikální změna ve způsobu pilotování. Letadlo se řídí klasicky. Tímhle joystickem určeným pro stoupání a klesání, pro zatáčení vlevo a vpravo. Pak jsou tu plynové páky na zvyšování tahu a nožní pedály pro pohyb na ploše. Prostě taková klasika. Finálním smontováním stroje ve Francii však výroba A380 nekončí. Pokračuje v Německu. Hamburg, Německo. Němci mají ve společnosti Airbus stejnou ekonomickou váhu jako Francouzi. Rozhodlo se, že Němcům se svěří takové úkoly, které by jim umožnily postupně získat kompetence pro výrobu jednotlivých komponentů. Tedy důležité součásti trupu, ocasní plochy, kormidla a podobně, aby to odpovídalo 37,5% podílu. Právě takový podíl v konzorciu Airbus mají. To však nestačilo a tak se letadla budou dokončovat v Toulouse. Ale některá se ještě pošlou do Německa, kde se natřou a dovybaví. Stroje teď dostanou nátěr v barvách leteckých společností, které si je objednaly. V první etapě musíme letadlo vyčistit od veškerého prachu a odhalit případné nedostatky. To se provádí ručně, jak to ostatně můžete vidět. Pro ilustraci představuje to 2500 metrů čtverečních. Na letadle pracuje skoro 200 lidí po dobu 10 dnů. Před nastříkáním barvou ho leští. To jim v konečné fázi ku podivu zabere pouze jeden jediný den. Hmotnost barvy musí být naprosto stejná na každé straně letadla. Ať použijeme na nátěr jakoukoliv barvu, vždy musíme nastříkat celý stroj najednou. I když děláme konkrétní barvou jen malou plochu, vždy musíme nastříkat i zbývajících 2500 metrů čtverečních. Chceme se vyhnout tomu, aby vrstvy nátěru nějak přes sebe přesahovaly a také, aby jedna barva měla silnější vrstvu.
Na jedno letadlo se spotřebuje v průměru 3000 litrů barvy. Pro nás je nejdůležitější chvíle, když stáhneme z letadla plachtu, všechno je hotové a práce správně odvedena. Když se odstraňují ochranné prvky, připomíná to rozbalování vánočních dárků. Nabarvené letadlo váží o 530 kg víc. Při vzletu je maximální hmotnost A380 560 tun, o 15 tun méně, než kdyby se vyrobila z kovu. Je to díky použití uhlíkových vláken, tedy materiálu, který se vyrábí v Německu. Odborníkem je zde v Airbusu doktor Uwe Vierkus. Jaké je tajemství materiálu, který považuje za revoluční? Tady je uhlíkové vlákno. Je super odolné a pevné, ale zároveň křehké. Proto ho mícháme s pryskyřicí a slepujeme dohromady. Vlákna překládáme různým způsobem, na 45 a 90 stupňů. Tak získáváme potřebnou odolnost. Uhlíková vlákna jsou jemnější než vlas. Podívejte, je těžké je vůbec rozeznat. Když je srovnám s vlasy, vynikne jejich skutečná jemnost. Jsou 10krát jemnější než lidský vlas. Aby se vlákna stala odolnější, spékají se pryskyřicí při 180 stupních v peci. Airbus v nich vidí látku budoucnosti. Dnes se používají například u směrového kormidla letadla. Uhlíkové vlákno je opravdu velmi lehké a velmi stabilní. Jeho výhodou je, že není tak těžké jako kov. Pro zákazníka je to velmi důležité, protože tak uspoří palivo. Chce samozřejmě létat co nejekonomičtěji. Je to výhoda jak pro letecké společnosti, tak pro nás. A380 spotřebuje na jednoho pasažéra méně než 3 litry paliva na 100 kilometrů, tedy o 20% méně než Boeing 747. Nevýhodou uhlíkového vlákna je, že když dojde k nějakému poškození, nemůžete jako u kovové části kousek vyříznout a dát tam 4 nýty. Vlákno se opravuje naprosto jiným způsobem. Musí se jakoby znovu utkat, slepovat. Výhody převládly, protože 25% letadla tvoří právě tento materiál. Výroba A380 se finalizuje až v Německu. Jak tedy vypadá právě dokončený stroj? Pro odpověď se vracíme do Toulouse. Maketa v reálné velikosti. Interiér A380 představuje 550 metrů čtverečních ve 2 úrovních. Jsme v první třídě na hlavní palubě A380. Jde o relativně konvenční prostředí první třídy. Je velice pohodlné s malou hustotou sedadel, protože v první třídě cestuje na 1 metr čtvereční samozřejmě méně pasažérů. Cestující si dokonce může pozvat někoho dalšího, aby si s ním vypil skleničku na některém typu z těchto sedaček. Také může dočasně využít i druhé místo k sezení. Sedadlo má lůžkovou úpravu. V první třídě letecké společnosti poskytují dokonce i pyžamu. Cestující jsou skutečně hýčkáni. Dostává se jim té nejlepší péče. 80% cestujících si však vybírá ekonomickou třídu. To určitě není nic překvapivého. Přesto A380 dovoluje leteckým společnostem montovat širší sedadla. Díky rozměrům letadla je hlavní paluba totiž o půl metru širší než u 747. Máme tu 10 sedadel v jedné řadě, ale šířka každého z nich je mezi opěrkami zhruba o 4 cm větší.
Poskytuje to úplně jiné pohodlí, protože lidé se nemusí neustále o sebe otírat rameny a sedět trochu takhle ze šikma, nechtějí-li se dotýkat souseda. Každý má vlastní místo pro sebe a může se na cestě cítit daleko pohodlněji. V některých letadlech je k dispozici i bar. Ten je umístěn před dveřmi nouzového východu, tam, kde byl dosud nevyužitý prostor. Byla to snaha motivovat cestující, aby se zvedli ze svých sedadel, zvláště při letech na dlouhé vzdálenosti, tedy takových, co trvají 12 až 14 hodin. Například mezi metropolemi v Asii a Evropě. Je to skoro nutností, protože lidé by neměli zůstávat na svých místech a jen sledovat film či jíst. Skutečně luxusní část letadla se nachází na horní palubě. Tady jsou soukromé kabiny, takzvané mini-apartmány. Jste v dokonale útulném prostředí. V případě potřeby si zavoláte něco jako pokojovou službu, místo toho, abyste museli jíst v určenou dobu. Je to skoro stejné jako na palubě soukromého letadla. Tady můžete jíst, máte k tomu i odpovídající vybavení. Můžete si také odpočinout, číst knížku, dívat se na film. Cestujícím je umožněno spát ve skutečné posteli, která je umístěná vedle sedadla. Luxusní soukromé kabiny jsou určené pro ty, kteří jsou ochotní zaplatit výrazně vyšší cenu než průměrný cestující a užít si pohodlí podobné kajutě zámořského parníku. A k luxusu? A první třídě patří i to, že prostor umožňuje mít k dispozici i velkou koupelnu. Tak, jak to vidíte tady. Kompletní koupelnu i se sprchou si objednala jedna společnost pro cestující první třídy. To je něco mimořádného, tím dodnes nedisponovala ani soukromá letadla. A380 takové služby nabízí. Podobný luxus poskytuje zatím svým nejzámožnějším zákazníkům jediná společnost na světě. Airbus 201, vous êtes autorisé décollage, la piste 14 droite, le vent au sol est calme. Je suis autorisé au décollage en piste 14 droite. Les moteurs sont stabilisés, donc je vais mettre toute la poussée. Zasouvám podvozek. Je vais rentrer le train d'atterrissage. Voilà. L'avion est stabilisé. Ustálit kurz na trase. Letadlo je stabilní, můžu ho nechat v klidu. Letí úplně samo, i bez autopilota udržuje kurz. Není to proto, že je velké a že letá ve velkých výškách. Je to tím, že je jiné než ostatní letadla. Jsme v leteckém simulátoru. Zde se cvičí noví piloti nebo se přeškolují z jiných typů. Smyslové vjemy, pilotování letadla, okolní prostředí, veškeré letové podmínky probíhají identicky i před zraky pilotního instruktora. Airbus 201, expect ILS approach runway 14 right. A třetina výcvikového programu je vyhrazena mimořádným událostem, se kterými by se mohl pilot za letu setkat, například s hořícím motorem. Pokud dojde v letadle k takovému problému, automaticky se rozsvítí malá kontrolka. Nevím, který motor hoří, ale slyším zvuk, vidím světlo. Tady přede mnou na displeji se objeví doporučená činnost. Zmáčknu knoflík a automaticky se rozsvítí dvě další kontrolky. Jsou to hasicí přístroje. Zatlačím na jeden i druhý a informace mi říká, že do motoru byla vstříknutá hasící směs. Má A380 se svými 4 motory důkladnější bezpečnostní vybavení než jiná letadla? Myslím si, že je na tom, co do bezpečnosti, stejně jako ostatní letadla. Motory Airbus nevyrábí. Ty dodávají specialisté a bezpečnost je stejná u všech letadel, od všech konstruktérů.
Ze statistik vyplývá, že nějaký problém s motorem bude mít během své kariéry 1 ze 7 kapitánů letadel. Dá se říci, že jde o poměrně vzácný jev. Teď je na čase virtuálně přistát na dráze v Toulouse-Blagnac. S letadlem, které má rozpětí křídel 80 metrů, budeme přistávat na dráze, která je široká 45 metrů. Tak, pěkně letadlo posadíme. Stále ještě nebrzdí. Automatický systém začne brzdit sám. Tak, teď se rozhodl brzdit. Stroj letí v přibližovací fázi velmi nízkou rychlostí a díky tomu nepotřebuje k přistání dlouhou dráhu. A380 stačí pro přistání pouze 1500 metrů. Žádná letištní dráha nemusela být kvůli ní upravovaná. Přes některé obtíže spojené s výrobou rozmístěnou po různých částech Evropy zahájí zřejmě A380 novou éru v letectví. Éru gigantů. Pokud se Airbus dostane do vyrovnané finanční bilance a pokud skutečně má díky A380 i perspektivu finančního zisku, nepochybujte, že přijde na řadu i nákladní verze a začne se vyrábět i prodloužený typ, který přepraví více než 1000 lidí. Na českém znění spolupracovali Roman Víšek, Svatopluk Šuler, Jan Wagner, Petra Hobzová, Radek Zíbar, Radek Panchartek, Jana Dobášová, Ladislav Krýsl, Jan Schubert, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jitka Vacková. Česká televize 2015.